Takže zdravím všichni, vidím do dalšího dílu Motherload, jsem tady opět s Herděm. Čau, čau, počkat, ty jsi tady se mnou. Jsem tady s tebou, to je pravda, že? Kdo to teďka, my jsme na green screen, takže vy nemáte důkaz, že jsem teďka u Herdě, já jsem nebyl ze baráku, to přece nedělám, že? Jo. Každopádně stáli jsme se to opět zpátky a... Jo, kdyby na tom green screenu bylo tvoje pozadí. A jo, to bychom mohli počkat, poprosím grafiku. To je lepší, tak jo, Herdě je teďka u mě. Zase. Jo, proč měl sakra vylízat ven. Každopádně, konečně jsme se nějakým způsobem zase dokopali k tomu, abychom to dotočili tady tuhle sérii, protože vám se samozřejmě líbila, určitě můžete lajkovat dál. Každopádně, Herďo, jsi ready? Jsi připraven? Tak prej jsem ready, mám vybranou Daisy. Budu hrát za Karlov? Dobře, Korlov. You can't keep down a good girl. You can't keep a good girl down. Počkej, jak jsi to ovládá vlastně. No to je dobrý, že jsi teďka vzpomněl, kámo. Myslím, že jsi to vygeneroval znovu všechno? Ne, mám pocit, že pokračujeme tam... Co to je katana gold? To je kombinace goldu a... bronzu. Jo no, něco takového. Ach jo, to není ale důležité teďka, sakra, musíme do nějakého zácného místa zase. Já to kombinace silveru a bronzu. Sterling silver. Wow. Krása. To je hustý. Ach jo, pojďme radši tady zpátky dolů, kde jsme vůbec byli minul. Já si to pamatuju, tady těch šutr bylo. Byli jsme docela hodně hluboko. Ty diamanty tam, kámo. Počkat, tam je dole další, kámo, potřebujeme dva. Okay, tak jo, vezmi. Beacon. Dobrá, tak co nám říkám? Dobrá, ještě potřebujeme jeden. Počkat, ty jsi to nepřečetl. Jo, přečetl jsem si to, ještě potřebujeme jeden. Neboj, můj. Na lávu, okay. Okay, tak jelikož teďka máme ten beacon. Skvělá práce. Tohle je priority message. Prostě něco ovládá mysl těch dolujících, co aha, to je? Aha, to je skvělý. To je jaká? Velký pták? What the fuck? Co to za krav prdele je? Ježiš, takže to je nějaký týpek, který se snaží s náma komunikovat. On se snaží se znovu promluvit, to je roztomilé. On chce ovládnout naše těla a mluvit skrze ně. Okej, otazník, co to zakrabil, tři tečky, co mi strašně líbí. Jo, počkat, co? Takže máme nový schématik na upgrade drill. You should be able to dig deeper now. Počkej, myslíš, že teďka... Myslíš, že teďka vyvrtáme tohle? Je to dost možný, pojď. Ne, nevyvrtáme. Pojď. No my to musíme si koupit první, že jo? Ty si myslíš, že nám to dal zadarmo? Ne, teď říkáš, že už nám to aplikoval. Jo, a jo. No, ty to vidíš. A jo, okej. Ty bys to četl, ten příběh, sakra. Je že pravda. Ty vůbec nekomunikuješ. Ty bys furt že tady tohle nemůžeme ještě, jo. Jenom vést monology, tyjo. Nebavit se s nikým. Zázrak, že vůbec posloucháš to, co říkám já, že? Wow, okej. Dobře, no. Dobře. Okej, tak jakým směrem vůbec teďka se vydáme? Já bych prostě, jo, tady byly ty platiny všude, to si pamatuju. Počkej, tady mám... Jo, jasný, tady byl ten další level. Ježíš, Herňo, chcer na ten gold, pojď dolů! Jak to goldy? Bože, ten gold teďka není... goldy. Jo. Když jsou to moje goldy, tak to je chain. Oh, kámo, tady je ten extrémně clickbait, co tady máme, tyhle dva gemy. My je totiž nemůžeme vytěžit. Že můžeme těžit jenom doleva nebo dolů. A bohužel ty bloky, co to blokují, tak nemůžu se ani vypuchnout. Hele, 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 hele. To je diamantík. Počkej. Ale k tomu se dostaneš, kámo. Kámo, jde to vytěžit? What the fuck? Ano, to jde vytěžit, ty trole. Čum? Ale to není tolik černý, jak to předtím. Ty krávo. Ty pičo. Tak pojď. Prdele. Počkej, pojď víc dolů, kámo, já to nemůžu vidět, že ne, jsi tam počkej, nahoře. Já tady mám taky... Ježíš, chilluj! Herdě, já chci svoje prachy! Pane bože, počkej, já tady mám taky rubínek. Dobrý. Ne, však jako v pohodě, jsme kamarádi, ale počkej, ještě ten, jednou. Ten diamant, au. Tak někdy ty se zase zabije. Ej, bacha, jedna nerazíš na něco, jo. Jo, pojďme pohodě. Ještě dolů, kámo, ještě nemáme plný kargo. Bacha, kámo, já pak čekám, než chcípneš někde, jo. Ne, já vím, že se to nestane. Myslíš, že můžeme i přes ty šutry kopat? Aj, to nemůžeme ještě, to nevadí. Můžeme, počkej. Jo, takhle. Okay. Jo, nice. Ještě. Ne, pojď rychle, kámo. Ještě rubínek bych si dal. Já bych si ještě dal nějaký vzácný věci, ale tady žádný nejsou, what the fuck? Fary, tady máš platinu, ta ti nepřijde vzácná. Ne, není vzácná. Jo, Golden Prospector. Kdo je Tiberius? Proč je tak strašně prázdnej? To je docela creepy. Ty hlasy, co jsou pod námi, tak nejsou s ničím spojovány, prostě jenom tam tak poletují. Umeč svou mysl, horníku. Už je moc pozdě. Jo. Kámo, co? Ten příběh vůbec nedává žádný smysl. Ty, já tu platinu chci, baxi. Jo, my si pro ní, kámo, ale mám pro tebe špatný zprávy, možná i nedozřejmě. A nebo ne, to není word, fuck it. Hej, pojďme, kámo, ty, já to vidím, jak ty jenom trošičku políbíš tu.
ten strop a hned půjdeš dolů. No proto letím pomalu nahoru. Tak pojď, tady má. Ale ten benzín je na vrtání, ten není na... Právě, já vím. To počkej, tam počkej, počkej. Mě... No, no, no. Ještě máme... No, už nemáme. Ach, nemáme nič. Máme, bohužel. Máme jen rezervu na vyletění nahoru. Pojď nahoru. Co kdybychom si udělali nějakou pořádnou cestu, no, toho měli nebaví. Bychom. Mě to taky nebaví, nebudu ti kecat. Co to je? Taková obrovská díra. Počkej, počkej, počkej. To nevěděžíš, to už je moc černý. Jo, máš pravdu, tam jsou vlastně dva odstíny černý, že? No asi jich bude víc, člověče. Ale dobrý, tak pojďme tady. Kamo, já tady tohle neříkej, že nevytěžíme. Já tomu nevěděžím. Kamo, k tomu se vrátíme, OK? Nevytěžíme, já to se sadím o cokoliv, že to... Jo, pojď se sadit, pojď se sadit. Ne, nebudu se sázet. O 4 litry, pojď. O 4 litry! O 4 litry, že to nevytěžíš. To je strašně bo... Oh, feel nice. Tak kolik jsi viděl, kamo, kolik jsem hlavně já viděl. Jo, ty rubíny. Prosím, what the fuck, že jsi viděl víc než já? No, já jsem měl 3 rubíny, že jo? No a kamo, já jsem toho vytěžil taky strašně moc. No, ty jsi neměl rubíny, no. OK, radar pro tým, to já nepotřebuju teďka. Co je to stretch spread? Jo, to je takový to, abych rychleji z toho, že? Drill speed bych mohl, že? Já ani nevím, jestli bych ten speed měl dát, protože když si nakoupím speed, tak budu rychleji narážet, že? Co to je? Magma money. What? Converts magma into... Ready? Lol, už to chápu. Tak to je drsný. Místo toho, aby tě ta magma damageovala, tak dostaneš prachy z toho. Ty to vole. Je geniální, ale stojí to půl milionu. No. To je možná trošičku... To asi, to je takový late game spíš, no. Já na to šetřit nebudu. Ok, máš pravdu, možná to nejde. Já to zkoušel, proto to vím. Ok. Víš to, důvěřuji, ale prověřuji. Nevíš nikdy. Jo, tak. Patrně. Jak se vůbec dostaneš těm diamantům nahoru? Hej, pojď kopat teďka přímo. Ne, Baxi, prosím tě. Prosím tě, sleduj mi strach, jo. Sleduju. Počkej. Pojď. Kde je ta bomba? Musíš, hádej, proč to nejde. Ne, hádej, fakt mě to extrémně zajímá, proč si myslíš, že to... O, tak to ne, kámo, dej mi. Ne, moje. Kurva, jsem se rozbil. Do prdele, já jsem chtěl ještě ten diamant jeden dole. Teďka tu lávu nesežeru. Fuck sake. Tam je ještě jeden pod lávou. Já to vezmu za tebe, okej? Okay? Nemusíš se vůbec za nič... Oh, co je tohle? Wow. Oh yes! To je dobrý. To jsem měl já asi. Jo? Oh. Myslím, že jo. Okej. Okay. Tak nic, beru to zpátky. Počkejte. Hej, tohle chci taky. Baxi, prosím. Jo, dobře, tak pojď. Co pak nevidíš ten easy loot tady? No, mě jsem fakt zjel, co teď budeš dělat. Easy loot. Easy, že? Ok, jo, počkat, kámo. Jak mě to mohlo tak nabejtit? Já nevím, Herďo. Možná, to je v pohodě, Herďo, ne každý. Kdybych chtěl téčkovou bombu, do prdele. Čím se to používá, jo, tímhle. Pěkná hey! Bomba, Baxi. Ok, tak ne. Tak jde. Já už nemám žádný jiný, fakt. Ale problém, že tady tahle bere strašně moc toho, že jo? Jo, ty si tu platinu oddělal. Jo, Baxi, no. Tady. Oh. Tady, máš na to, nemáš na to HPčka. Mám na to? Myslíš, že mám to risknout? Ne, neriskuj to tě zabije. Počkej, musíme zjistit, není tady nějaký směr dolů, já si mám pocit, že už si můžeme upgradeout dalšího levelu totiž. No, budem spíš nahoru. Nepojď, my můžeme, a tam bude další checkpoint. Neprovrtáš ani kurňa dňurku. Dobře, ale příště kámo, musíme jít už fakt, musíme začít kopat dál. Máš tak málo benzínu, že si ani nezvedneš záchodový prkínko. Musíme teďka vykopat se do dalšího checkpointu, protože nám by to strašně pomohlo. To je nejhorší, že teďka už tady není reálně nic zajímavého. No. Kdo sakra chce platinu, když můžeme těžit lepší věci, jako třeba diamant. Mm. Jo, třeba vyžrat ho mě, že jo. Z moje bomby. Tyjo, ale viděl jsem ten modrý křišťál, co to vůbec bylo? Já, se tím, že to bude stát sakra hodně. To je nějaký artefakt zase. Okej. Okay. Hlavně mohli bychom fakt vykopat tu rovnou díru. Tady to někde bude. Jestli to pamatuju normálně na spaměť, ne? Stačí použít bombu, no. Platinum, diamant? Proč? Sakra. Bych chtěl ještě jednu malou, no. Aha. Já přečím, jestli budeme reálně něco kupovat nebo ne? Já mám pocit, že nepotřebuji. Ne, nic, pojď dál. Kámo, všechny ty velký upgrade jsou až potom. A co ten radar? No, běž do toho. Ne, to nechci. Proč ne? Je to týmová věc? Já si koupím tohle, ať přežívám líp tu lávu. OK. Tak. Je srozumitelný. Jo, no. Uiii. Malou bombu nemáš, ach jo. Nemám vůbec nic. Dívej. Ale to nepotřebujeme, protože tam určitě něco bude. Dívej, takhle dlouho bychom padali až od... To je v pohodě, Herďo, to se může stát komukoliv. Takže tu bombu jsem tam použil zbytečně. Jo, no. Au! Ej, jak to žádný mě. Taky.
Ach jo, jo, kudy kam teď? No dolů. Počkej na mě, stej, taky chci prohrtat nějakou cestičku, že jo? Ježišmarja, tady tohle trvá úplnou věčnost. Jo, no a asi fakt budem blízko, aby řekl, že na minus 4000 to bude. Jo, tak nechceme teďka místo toho, aby jsme třeba ztráceli ten fuel, tak rychle třeba začít kopat dolů, hm? No jako asi možná. No ale bysme co? Nebyl by to úplně špatný nápad, pojď tady. Jako my nemusíme ani teoreticky moc kopat, když se podívej na to, tady jsou všude. A jo, ježišmarja, já mám pocit, že jsem ovládal tebe na kuku, počkej. Pak si. Ano, já vím, jdeme. Beta. Ej, konečně dál, beta skip, tohle je, počkej. Naše stanice... Začíná být daleko agresivnější, tohle... What? Takže oni jsou nějak nakažení? A... Nemusí být nakažení, asi podle mě ovládá ten něco, ten pták. Jo, ten pták. Co můžeme tady vůbec dál upgradenout? Jo, tady se můžeme ještě zlepšit, OK. No tak by the way, to mě celkem zajímá, jak tohle vyřešíme. Magma, večer hulmet. Díky moc, já jsem doufal, že řekne, hele, tady máš tenhle item, který ti zabrání, aby se dostával damage. Ne, bacha na to mimochodem, ubere ti to polovinu životu. Jasně, já dám ten dražší, no jasně, jasně, větší speed vrtání, větší speed rotoru, větší speed tady, no jo, uprav si ještě. Upravím. Dej si to tam a radar za 75 tisíc. Herďo, ježišmarja, ber jeden pro tým. Ne. Kamo tohle, já, tak platíš další dva za tohle, ty. Já budu šetřit na to rozbíjení lávy. Pojď dolů tady, pojď kamo. Dobrý. Já ani nevím, jestli se ten radar zlepšil. Pojď se ještě refillnout, kamo, pojď se refillnout. Zlepšil se trochu, ale strašně málo. Dobrý, už mám, já mimochodem, když refillnu, tak ty ale ukazuje to, ještě, barevný tečky, takže... Pojď tady, pojďme kopat přímo dolů. Ježišmarja! Ale to je smaragd boxy, to se prostě... Okay. Jinak nejde. Explodium, Silverium, Explodium, Platinium. Tak pojď. Explodium plus Explodium dá... TNT? Co dá? Něco takového. TNT. Dynamite? Ne. Okay. Co tady můžeme udělat? Tady mám ještě tady jeden. Tady je takový bombit. Jo. Ty smaragdy chci na kombit. O ne, kamo, pojď použít tady bombičku. Ne, počkej, máš kolik jich máš? Máš jich strašně moc, no kupuj. Na co chceš bombičku? Bombu na tohle, aby jsme měli rovný pád dolů, že jo? A jo, okej. Okay. Nice, a ještě jednou. Tak jo, pojď, tady tohle, Herďa, nice. A to je fakt úplně rovný? Je to úplně rovný, kámo. Tak jo, a tady, oh shit, počkej, tady jak to můžeš udělat? Ne, tady, ne, to, nebo moc, tady no, to. No, to je čtyřka. Dobře. Ou, kámo, tam máš rovnou tu, ne? Já tohle klidně vezmu, kámo, já vezmu jednu pro tým. Ty vado. A ty vezmeš teďka další pro tým. Jo, nemusíš, kámo, použij bombu. Kámo, mezi tohle použij takhle bombičku. Ne, bomba to ne. Bomba jo, ona vezme i na tebe, Ale bomba nerozbije lávu, dívej. Jaj. Já to klidně demonstruji. Ne, ale tak budeš muset, že jo, tak fajn. Tak vezmeš to? No tak jo. Máš víc životu, já bych kámo. Řekl, že bys vydržel ještě jednu ranu od no jo, ale. Hele. Ale to Queen je zpátky! Ježišmarja, proč to takové? Jestli obdržujete toto spojení, znamená to, že se dostáváte blíž jejím zdroji. Moje jméno je Queen Grisham. To jsem si vůbec nevšiml, že to je tvoje jméno, kámo. Výzkumný vědec z najmutý Solaris korporací, aby monitorovala... Ty vole, ta si seismickou myslí... aktivitu pod Marsem, asi jak se otřásá zem, měla ty měřit. Vole, tak ta je z naši, úplně... naši lidé zešíleli, to je naštěstí, že jsem to stihl přečít. Počká, Baxi smarak, ty vole. O, fuel low. Počkej, kámo, tak to nejde. Ty pane, už mám chain. Ne, já to byl mít chain smarak, novej, fuck you. Kámo, mě to tady triggeruje, jsou ty? Kámo, já jsem strašně na ty prachy. Chceš? Ty vole. Platinium. Počkat, tak co tady dáme? Počkat, ten rubín propadl, nebo co to bylo? Počkat, kámo, co tohle? Aha, jo, jasný, a kámo. Ti to je? No tak chápeš? To ne, ty vole. Chápeš, to se to můžeš dostat. No jako můžeš, vole, to ještě moje. Tam máš prostředky, no tak to ten ne. Moje. To ne. Počkat, Herďo, tady tohle rovná. To není tvoje. Hej, podívej, jak je to pohodlný, okej? Okay? Vidíš, vole. Jak rychle no jo, to je ten rotor. To je ten rotor. Herďo, kámo, musíš tě takhle brzdit, ty vole. Pak si mě by zajímalo, proč jsi tak rychlej, ty jo, když máme ty prachy stejný. Já si myslím, že my máme ty upgradey úplně stejně. Však máme, Herďo, equality. Mimochodem ty modrý. Kámo, to máš čist 100 litrů. Jo. Kámo, jestli mě tam nenecháš ty diamanty, já se na tebe mega nasep teďka. Ale já chci ničit lávu. Tak pojď, kámo. No a dej si drill a rotor. Rotor hlavně, kámo, ať na tebe nečekám. No, dal jsem si rotor. Ještě jeden, kámo, máš dva. Ne, já šetřím. Ale aspoň padáme ve stejné rychlosti, že? Jo, aspoň tak. Jo, gravitace. Kdy to vůbec končí?
trochu ti žamba. Ok, běž přede mě, na rada, cože? A jo, můžeš koukat na radu. Oh, wow, wow, wow. Jo, už, už, už. D&D. Herďo! Tak pojď. Tak to aktivuj, vole. No pojď. Rozdělíme se. Jo, dobře, ale já beru dva a ty jeden, protože já jsem to našel. Ok. Počkej, tak já dva a ber jeden. Nemáš za žádný. To je fair. Ne, já jsem fairový člověk, i přestože to bylo celé moje. Fix it. Detekuji formu života. Teda známky života. Přichází to z gamy. Z gamy. O můj bože. Doufám, že jsou není v pořádku. Není to od Quinn, není to zase od Quinn. Vypadá to, že tam aj zbývají rezervy paliva. To potřebujeme. Co to je? Kamo, Amazonite. What? Jo. Amazonite plus ruby. To můžeš takhle kombinovat. No jasně, máš teda vylepšenýho, že jo. No jasný, to je geniální to jo. Tady si dáme rubín znova. Jo, gamma. Počkat, co? To je ono. To je asi... Ne, Quinn ne, doufám, že tam není Quinn. Díky bohu, mám tě na svém skeneru, na našem skeneru. Zůstali bychom tady dole, abychom umřeli. Počkej, to se doby, jako změní, nebo? Co byl náš signál beacon zničen nějakým utíkajícím horníkem, jestli můžete pozbírat kousky a vrátit je sem. A opravit náš to, přežívající tak to bude tým to opraví a... Fuck! Ne! What the fuck? Ne! Ty pišo! Ne! Ježišmarja, Herďo, já mám úplně strašně málo teďka. Takovej chain, co jsi dostal. Dobrá, tady to nemusím řešit. Počkat, co říkal? Já vůbec nevím, něco prostě s tou stanicí, že prostě potřebuji zase pomoc, mě to nezajímá, kámo, já teďka tady mám svoje rubíny. Ty jsi tak bezcitnej. Ne, nejsem. Proč nám to dává ty rubíny tak zadarmo? No protože kamo... Ne, cargo full! Tak jo, teďka se musíme dostat nahoru, Herďo. Já ještě nejsem plnej. Počkej, já ještě nejsem plnej, Bugsy. Dobře, tak běž. Běž si pro svůj diamantík. Kamo, ty víš, kolik to bude peněz? Oh! Já se strašně těším. Ne. Jo. Tak pojď, kamo, už jsi plnej. Počkej, tam ještě rubin. Já se k němu nedostanu. OK. Co, ty jsi umřel? CO?! Na co jsi umřel? Ne. Kamo, já jsem už měl asi tak 20 rubínů. Na co jsem umřel? A ty modrý krystaly, kámo. Na co jsem umřel? Já nevím, na co jsem umřel, ale chcípnul jsem! Si to užíváš, co? Si to, tak schválně, kolik? Tak pojď. Jo. Jo. Tak, už jsem skoro v půlce. Teď se skvěle. Už jsem skoro v půlce. Až budu mít ten magma money, tak to úplně celý vytěžím. Ty fakt půjdeš pro to úplně... magma? To no šetříš? Tak všechno... Asi jo, že? Tyjo. Jako všechno tady v ostatní je v ohovně. Co? Fuel tank je dobrý, kámo. Kámo, brácho, dívej, boom. A to je moje! To je moje! Ty jsi to posral, proč jsi kopal dolů? Proč jsi kopal dolů? Já jsem... I'm a simple man. Vidím emeraldy, musím kopat. Jsi simple woman, spíš ty. Wow. Zlatokopko. Jako jo, no, týhle jdu na smarak do kopko. Mně se líbí ty moje keci k tomu vždycky, jak najdu něco. Ne. Ty vole! Yes! Modrý diamant! Do prdele. Nice. Opovaž se, Bugsy. Co? Opovaž se, Bugsy, to je moje. Co? To je moje. Já vůbec nevím, o čem mluvíš. Ne! Takový kokot. Ne! Hej, počkej, já jinou bombu neměl. Počkej, kámo, počkej, víš co, já budu kamarád, OK. Počkej, tady takhle a takhle, že? Ne! Ty nejsi kamarád, ty nejsi kamarád! Já jsem nejlepší kamarád na světě! Hej, počkej, já jsem měl plný cargo, kámo! Já jsem to teď tam vyhodil. Lidi, když máte plný cargo, tak to vyhazujete na zem. A já jsem věděl asi tak 6 emeraldů teďka, bych mohl. Ty vám nech je! To prčec, já jsem zase chcipnul! Ty vole, tak to ne! Tak to ne, kam! Ale proč? Tak jo, kam teďka uděláme? Tady uděláme díru takhle. Ne, nemůžeme, prtele. Ser se na díry. No okej, okay, dobře. My jsme dost nízko. Katana 7000 stop pod prvek. Pod zemským povrchem. Pod povrchem. Kámo, mohli bychom teoreticky, ale... Ty vám dokážeš si představit, kolik je to kiláku.
to je spousta náhodou. Přesně tolik. Ale podívej na to, co tady je, kámo. O, bejska! Hej, to je dobrý, protože ty si všechno můžeš prodat, já ne, že? No jo. Ach jo. Ty vado, 4 táci za opravu, se posral. Tady jsi, no, ne, tak tady to má nějaký 4 táci drahý, za opravu, ale kolik? Jo, jo. Zabíš se, kámo. Jo, 650 táců, kámo, co okay, to je? Ok, takže ještě jednu věc. Elektronové bomby. Speciální bomby. Aha. No tak jako to jsme se fakt toho hodně dozvěděli, kámo. Dozvěděli jsme se, kde vezmeme elektronbomby, z čeho vzniknou, když je... Za 30 tisíc, jo, okej. Okay. On prostě jenom řekl, dejte mi prachy a můžete jít dál. Počkat, co? Tohle budeme těžit až v dalším díle. Ano, tohle bohužel budeme těžit v dalším díle, takže díky moc, že jste se dívali, jak jsem byl na to natěšený. Úplně zničený dětský sen. Každopádně, jestli vám tady to líbilo, nebo jestli jste chtěli vidět pokračování, tak určitě lajkujte. Já jsem zase zdechnul, takže určitě můžete nás podpořit. Na co jsi zdechnul? Já nevím, kámo, já mám pocit, že nějak líbuju omylem, já to nechápu, ok. Každopádně, díky moc, že jste vydrželi do úplného konce a budu se vás opět těšit do dalšího videa. Teď zatím čas! Nazdar.